Hradecký memoriál je hudebním a vzdělávacím projektem, který v termínu od 26. října do 25. listopadu připravila Filharmonie Hradec Králové se společností Postbellum a Univerzitou Hradec Králové. Jeho poslání vystihuje slogan Nepromlčeno moderní historie hudbou, slovem a také obrazem. Záměrem je v blízkosti významného data 17. listopadu připomenout nedávnou historii naší země a hledat cesty k zachování hodnot demokracie při konfrontaci s realitou. Já se domnívám, že nejlepší způsob, jak přeprávět příběh, je osobní kontakt s tím člověkem, který to prožil. A to je i skrz vyprávění těch pamětníků, jejich pohled na vlastní život. Tady, když člověk poslouchá ty zaznamenané příběhy, tak ten přenos těch informací je, řekl bych, daleko intimnější než nějakých mrtvých učebnic a pouze v nějakém povrchním sledu dat, který tomu člověku nic neřeknou. S kamerou jsme se podívali na vernisáž výstavy Václav Havel ve fotografiích Oldřicha Škáchy na Ulrichově náměstí. To, že je nutné si stále připomínat hodnoty demokracie i osobnost Václava Havla, potvrdil i současný primátor města Zdeněk Fink. Já si myslím, že to je zbytné, protože jeho osobnost vysoko čněla nad ostatními prezidenty, kteří ho vystřídali v jeho funkci. A přestože samozřejmě jako každý z nás nebyl bez chyb, tak jeho morální kredit a jeho vlastnosti a celý jeho život vlastně svědčí pro to, že se měl stát, čím se stal, naším polistopadovým prezidentem. A jsem tomu rád. Škoda, že tu není s námi dnes. Ve Filharmonii je zase instalována komiksová výstava Ještě jsme ve válce, která představuje 13 trhujících příběhů z nedávné doby. Bližší informace k hradeckému memoriálu naleznete na www.hradeckymemorial.cz.